No, tak jo, ty jsi chtěla slyšet něco o tom kamínku, že? No. Tak další z příběhu pro moji dceru, jak se se nestala šamankou. Po příjezdu z Ameriky jsem hledala někoho, kdo by mi připomínal Indiány. Ale nemuseli by to být jako Indiáni, spíš jsem hledala ten charakter, to vyzařování, takovou tu vnitřní sílu, protože my vlastně neříkáme té naší cestě šamanismus, ale spíš medicínská cesta a medicína je ta vnitřní síla, taková ta síla, která nutí květinu, aby rozkvetla. Tak to je vlastně ta vnitřní síla každého z nás, kterou každý z nás neseme. A proto se to jmenuje medicínská cesta. Tak já jsem hledala právě tuto vnitřní sílu někde kolem, abych se mohla učit něco, protože ty Indiáni mě zajímali a chtěla jsem pokračovat v tom učení. No a jediného, koho jsem našla, kde jsem to zacítila, byl jogin, mistr jogi, Swamiji, který jezdil do Střílek a jsem tenkrát tuším, že jsem tam nějak mířila a rozhodovala jsem se, že tam nějakou dobu strávím v ašramu jogovém, protože mě zaujalo, vlastně mě vždycky se líbili lidi, kteří dokázali v životě přežít, teda ve světě přežít, ale žít v souladu s přírodou, se vším kolem, žít v souladu s tím vnitřním i vnějším vesmírem, rozumět tomu a být takový jemný, opatrný k tomu, co zanechávají za sebou. No a to ten Swamiji všechno učil, takže jsem se rozhodla, že k němu půjdu do učení. No a protože vlastně jsem viděla, že podmínkou toho, abych šla do učení, je nějaké přijmutí mantry, tak jsem říkala, proč ne, přijmu si mantru, je to zajímavá věc, něco jsem si o tom přečetla, nějakou jogu už jsem dělala na vysoké škole, a tak jsem si říkala, dobře, přijmu si mantru, a k tomu, abych mohla přijmout mantru, tak vždycky se na oplátku nese něco tomu mistrovi. Takže já jsem si vyšila ty pytlíčky, bylinky, indiánské všechny věci, motivy, že mu donesu takový jako takzvaný prašát, to, co se dává mistrovi, co se nabízí mistrovi. Takže to jsem všechno měla. A měla jsem tam svůj kamínek právě z té Ameriky od těch Indiánů a říkala jsem si, že jakoby posvětím ten kamen a že potom jako bude držet tu stopu, tu energii toho mistra a že ji ponesu sebou a že mi to pomůže jakoby rychleji v tom učení a tak. Takže Indiáni mají různé talismany, používají předměty síly, takže já jsem si říkala, to je můj předmět síly, já jsem ho cítila, ten kámen, hodně jako intenzivně, takže jsem si říkala, fajn, to dám tomu mistrovi, ať mi to požehná, že se mu dávali věci na požehnání, aby ti to vrátil a ty jsi mohla mít Jasně. požehnanou třeba nějakou věc. No a já jsem říkala, jaká budu šamanka zase, když budu mít takový kámen, protože v kameni se udržují ta No, jasně, síla to tam se hodně. udrží stopy, no, síly. No a No. takže jsem tam přišla k tomu mistrovi a teďka jsem mu tam dala všechny ty dary, dostala jsem mantru a teď jsem mu dávala ten kamínek. No a Swamiji si toho tak jako vzal. No lupko. No a dal to k té kupě těch dárků, co dostal, která padala skoro z těch stolů a byla nepřehlednutý malinký kamínek v té kupě obrovské, jako jehla v kupce sena. Takže takhle skončil můj kamínek a já jsem tam koukala, jako to chci zpátky nebo něco, jako nevěděla, jak mu to mám říct, že takové autoritě, já jsem z toho byla úplně vyděšená, že vlastně mi to vlastně nevrátil požehnaný kamínek, no, že jsem ztratila celou indiánskou sílu. A šamankou jsem se zase nestala. Takže další příběh pro mou dceru o Indiánech a jak jsem se nestala šamankou.